Dobrý den, u další naší online hodiny matematiky. Co pak je to za mnou, co myslíte? Počkejte do konce a dozvíte se. Jaký pak příklad si pro nás dnes pan učitel připravil? Tak, jak daleko jsou od sebe protilehlé rohy čtvercového náměstí o velikosti strany 50 metrů? Tak, tady ten příklad asi spočítáme až na konci tady té naší lekce. Pojďme trošku zopakovat na úvod, co si pamatujete o pravouhlém trojúhelníku. Tak, pravouhlý trojúhelník ABC má jeden pravý úhel a dva zbylé úhly jsou ostré, to znamená, máme zde jeden pravý úhel a dva úhly jsou ostré. Strana proti pravému úhlu se nazývá přepona, je to nejdelší strana trojúhelníku a strany, které tvoří ramena pravého úhlu, se nazývají odvěsny. Takže A a B jsou odvěsny. Tak, to nám stačí jenom k zopakování, abychom mohli teď udělat takovouto úvahu. Tak, máme pravouhlý trojúhelník o velikosti stran 3, 4 a 5 cm. Takže pokud si ho sestrojíme, tak dostaneme takovýto pravouhlý trojúhelník. A teď uděláme takovou tu jednoduchou věc. Ke každé straně, to znamená k oběma odvěsnám i k přeponě, si sestrojíme čtverec. Já to tady už naznačím. Jeden k jedné odvěsně, k druhé odvěsně a k přeponě. Tak, protože víme, že velikost tady této odvěsny BC jsou 3 cm, tak já si po centimetru rozdělím tady tu odvěsnu a udělám si takové pomocné čáry. Rozdělím si ten čtverec na shodné menší čtverce. Protože tady tato odvěsna má 4 cm, tak to též po centimetru můžu provést i zde. No a obdobně tady 5 cm můžu taktéž po centimetru rozdělit a rozdělit si ve výsledku ten čtverec na menší shodné čtverce. Tak, teď když spočítáme jednotlivé čtverce, tak zjistíme, že v tom malém, v tom nejmenším čtvercích je 9, v tom větším jich je tady 16 a připadající čtverec na přeponu jich obsahuje 25. Když uděláme jednoduchý výpočet, tak zjistíme, že 9 plus 16 je 25. Tak pokud teď domyslíme druhou věc, že obsah čtverce vypočítáme a na druhou a a je 3. V případě toho nejmenšího čtverce v našem obrázku, tak potom dostáváme 3 na druhou, obsah tohoto čtverce, 4 na druhou je obsah tohoto čtverce a 5 na druhou je obsah tohoto čtverce. No protože 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16 a 5 na druhou je 25, tak platí i tady tato rovnost. Pokud navíc si doplníme označení stran, tak tady dostáváme, že a na druhou plus b na druhou rovná se c na druhou. To znamená, obsah čtverce připadající na jednu odvěsnu plus obsah čtverce připadající druhé odvěsně se rovná obsahu čtverce připadající přeponě. Tak a toto si za chvilinku pojmenujeme jako větu Pythagorovu, na kterou přišel Pythagoras ze Samu, tady máte už jeho podobiznu, což byl řecký filozof a matematik. A je to věta, která se v matematice velice často používá. Takže pojďme si tu větu tady uvést. Přesně z té předchozí úvahy nám tedy plyne, že obsah čtverce sestrojeného nad přeponou, to je tady tento čtverec, pro pravouhlý trojúhelník se rovná součtu čtverců připadajících jeho odvěsná. Tak, samozřejmě můžeme ještě jinými slovy tady tu Pythagorovu větu sformulovat. Takže pro pravouhlý trojúhelník ABC s přeponou o délce C a o odvěsnách A a B platí, C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou.
Takže toto je Pythagorova věta, kterou my budeme používat při výpočtech pro pravouhlý trojúhelník, kde je tedy pravý úhel u vrcholu C. Tak, můžeme se ještě podívat, je to věta, v matematice je zvykem každou větu dokázat, takže my ji dokážeme následujícím způsobem. Sestrojíme si trojúhelník ABC, to je tady tento modrý trojúhelník. Je to pravouhlý trojúhelník s pravým úhlem tady v tom levém dolním rohu. Tak a my teď tento trojúhelník zde ještě několikrát vhodně rozmístíme, čtyřikrát. A všimněte si, vznikne nám čtverec velikosti strany A plus B, A plus B, A plus B, A plus B. A uvnitř se nám vytvoří čtverec o straně C. To znamená, obsah toho čtverce je C na druhou. Tak a my teď šikovně ty trojúhelníky přemístíme. Tak a pokud se podíváte, pořád držíme ten vnější trojúhelník v tom tvaru, ale po přemístění nám zde vzniknou dva menší čtverce, jeden o straně A a druhý o straně B. Takže můžeme to teď tímto způsobem tady zobrazit. Takže v prvním případě jsme měli čtyři shodné trojúhelníky a čtverec o obsahu C na druhou. Zde máme opět čtyři shodné trojúhelníky a dva čtverce B na druhou a A na druhou. To znamená, musí platit, když máme stejný útvar, tak potom obsah tohoto čtverce se rovná součtu obsahu těchto dvou čtverců. Tak, to je jeden ze způsobů, takže to je zápis tady matematicky. To je jeden ze způsobů, jak dokázat tady tu větu. Samozřejmě to po vás chtít nebudu, ale je dobré vědět, že v matematice každá věta musí být dokázána. Tak, kde se můžeme setkat s Pythagorovou větou, tak nyní se nám otvírají další příklady. Prozatím jsme uměli vypočítat třeba v pravouhlém trojúhelníku pouze, nebo respektive v pravouhlém trojúhelníku, když jsme znali velikosti dvou stran, tak třetí jsme vypočítat neuměli. Teď už to půjde. Stejně tak budeme schopni vypočítat výšku, pokud budeme znát třeba velikost jedné strany a tady ty dva úseky té strany C. Stejným způsobem můžeme vypočítat třeba velikost, ať už úhlopříčky v rovinném útvaru, to by byl ten čtverec, ta podstava, anebo taky tělesovou úhlopříčku, protože zde už vidíme ten pravouhlý trojúhelník. Konkrétní užití, no samozřejmě, když se staví nějaké takové mosty a lana drží ty mosty, tak je potřeba dopředu mít spočítáno, kolik lan třeba budeme potřebovat. A právě tady je ta Pythagorova věta, znamená, pokud bych si představil, že toto je ta věž a tady ta tělesová úhlopříčka je to lano, tak už vidím, že tady délku lana vypočítám právě jako tělesovou úhlopříčku. Takových příkladů bychom mohli tady uvést několik. My si ale uvedeme nějaké tři typy příkladů, s kterými se můžete setkat. Takže první příklad, máme vypočítat délku přepony pravoúhlého trojúhelníku, jestliže známe velikosti odvěsen 3 a 4 cm. Takže zapíšeme si, co známe. Známe velikost odvěsen a máme vypočítat velikost přepony. Tak, my už teď víme, že je to pravouhlý trojúhelník na pravouhlý trojúhelník ABC. A pro pravouhlý trojúhelník platí Pythagorova věta. Pokud se podíváme na Pythagorovu větu, velikost odvěsen znám a mám vypočítat velikost přepony. Teď jediná věc, která zde je taková nová pro vás, kterou už sice znáte, ale ještě si možná i nedomyslíte, je, jak tady z této rovnice vyjádřím C. Takhle, pokud si vzpomenete, jak jsme si definovali druhou mocninu a druhou odmocninu, tak velice jednoduchým způsobem uvedli jsme si, že pokud chci vyjádřit C, tak vlastně tady to na druhou jde pryč a na druhou stranu přibude odmocnina. Takže C, velikost přepony, vypočítám jako odmocnina ze součtu druhých mocnin velikostí odvěsen. Tak, teď už jenom stačí dosadit. Takže za A dosadíme 3,
za B dosadíme 4, 3 na druhou je 9, 4 na druhou je 16, 9 plus 16 je 25 a odmocní nás 25. Opět připomnu, jenom hledáme takové číslo, které jehož druhá mocnina se rovná 25, to je 5. Takže výsledkem je, že velikodélka přepony je 5 cm. Zkusme druhý příklad. Vypočti délku odvěsny v pravoúhlém trojúhelníku o velikosti přepony a druhé odvěsny 15 cm a přepona má 25 cm. Takže opět uděláme zápis, náčrtek, abychom si uvědomili, co máme zadáno a co počítáme. A budeme postupovat obdobným způsobem, to znamená, je to pravouhlý trojúhelník, to znamená Pythagorova věta. Jen teď nepotřebujeme vyjádřit C, ale B. Takže v první fázi vyjádřím si B na druhou, to znamená A na druhou jde na druhou stranu rovnice, takže se mění znaménko na minus. B na druhou rovná se C na druhou minus A na druhou. A teď ten postup bude obdobný, jak v tom předchozím případě. To znamená, pokud chci vyjádřit pouze B, tak dvojka jde pryč a na druhou stranu přijde odmocnina. Takže B je odmocnina z C na druhou minus A na druhou. Stačí dosadit. Takže za C dosazujeme 25. 25. A za A dosazují 15. Takže 25 na druhou minus 15 na druhou, to je 625 minus 225, což je odmocnina ze 400. Opět hledám číslo, které musím umocnit na druhou, abych dostal 400, a to je 20. 20 na druhou je 400. Takže délka druhé odvěsny je 20 cm. Třetí příklad bude následující. Máme určit, zda je daný trojúhelník o velikosti stran 6, 7 a 9 cm pravouhlý. Takže A je 6, B je 7, C je 9. Proč jsem si takto označil ty velikosti stran? No tak přepona musí být nejdelší, takže přepona je 9. A jestli bych tady prohodil A a B, to by vůbec nevadilo, ale C musí být 9 cm. Tak a máme vypočítat, jestli je pravouhlý. Opět použijeme Pythagorovu větu. A teď si všimněte, známe velikosti všech tří stran. No tak dosadíme tady do té rovnice 9 na druhou se rovná 6 na druhou plus 7 na druhou. 9 na druhou je 81, 6 na druhou je 36 a 7 na druhou je 49. A 36 a 49 je 85. To se sobě nerovná, 81 se nerovná 85, tím pádem trojúhelník není pravouhlý. Tak, můžeme shrnout. Máme zde dvě formulace Pythagorovy věty. První nám říká, že součet čtverců sestrojených nad odvěsnami je roven čtverci sestrojenému nad přeponou. To je první formulace. A druhá formulace, pokud máme pravouhlý trojúhelník o velikostech stran A, B, C, kde C je velikost přepony, tak C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou. Pro nás velice důležitý krok je, jak vypočítám velikost přepony, to znamená vypočítám jako odmocnina z A na druhou plus B na druhou. No a samozřejmě i další dva vztahy, jak vypočítáme velikosti jednotlivých odvěsen. Je to vždy odmocnina C na druhou minus B na druhou nebo C na druhou minus A na druhou v případě výpočtu velikosti odvěsny B, o velikosti B. Tak, ještě se vraťme zpět k tomu příkladu, který na začátku pan učitel nám tady ukázal. Takže jedná se o čtverec, takže zapíšeme si A velikost strany čtverce 50 metrů. Máme vypočítat velikost s tím způsobem úhlopříčky v tomto čtverci. Takže já si zde načrtnu ten čtverec, tady tu úhlopříčku. Tak, no a teď když se podíváme, zde máme vlastně pravouhlý trojúhelník, takže bude platit Pythagorova věta.
velikost přepony na druhou, C na druhou rovná se součtu druhých mocnin velikosti jeho odvěsen, takže A na druhou plus A na druhou. Tak, teď stačí dosadit. Samozřejmě vyjádříme si tedy C, že je odmocnina z A na druhou plus A na druhou. Dosadíme a umocníme. 50 na druhou je 5 krát 5 je 25 a 2 nuly, 2 půl tisíce plus 2 půl tisíce 5 tisíc a odmocnina z 5 tisíc je přibližně 70,7. To znamená, pokud to aplikujeme na to zadání, tak vzdálenost těch dvou protilehlých rohů tohoto náměstí je 70,7 metrů. Tak, už jenom nezbytné zdroje. Nezapomeňte, že další videa najdete tady na této adrese, anebo si přímo dejte odběr a žádné video už vám neuteče. Tak, jsme na konci. Já jsem vám na začátku položil otázku, co je to za mnou. Tak teď už možná jste se dovtípili, možná jste to někdy viděli v průběhu té hodiny. Ano, je to řecký ostrov Samos, který leží velice blízko až tureckých hranic. Právě odsud z tohoto ostrova pochází Pythagoras, o jehož větě jsme se dnes učili. Tak mějte se pěkně a u další hodiny se těším na shledanou.